Poi dopo il flotto. Já nevím, co mě bude čekat, protože mě namíchají drink a dejte pro tohle video takových 5000 lajků. Já vím, že to dáte. OK. Tak jo, zdravím vás opět do dalšího videa. Dneska tady máme nové video a dnes je tady den, co mě kluci namíchají drink, který nevím absolutně z čeho se bude jednat. Koupili v obchodě nějaké věci, zmíchají to do sebe. Nevím, jestli mám čekat, jestli tam bude mlíko, jestli tam bude zmíchaná čokoláda do toho, anebo nějaký granulepsy nebo takovýhle věci. No uvidíte to sami. Pro tuhle tu výzvu tady dejte, vyhypujte ty lajky, odebírejte. Dejte můj kanál a jdeme na to, jako já. Kluci, pojďte, můžete jít, pojďte. Zmíchaj to do sebe. OK. Posloucháte mě, abyste to nemuseli číst ty věci, co tam všechny byly, tak já, Denny, vám to tady všechno hezky nadabuju, co tam všechno bylo a co tam kluci všechno dali. OK, jdeme na to. Dobře, ježiš. Vepřové sádlo, jo, citron, dobře, ještě tam vymačkejte toho víc, třeba jo, pecky, mačkali tam pecky, divo... Hezky. Jo, koření, divočina, otevřel další koření, tyho, co to je za koření, salátové koření. Dobře, energiák, toho je škoda, tak si tam nali trochu víc, vypadá to divně jako barva, ale Margotka, ty vlastně někde na Havaji, nebo to hop, dej to tam. Mlíko, super, lita mlíko, pak pikao, nevypadá to moc jako hezky pikao, táte se tohle, jo, je to psí žrádlo, dobrou chuť, Denny, dobrou chuť, ok, psí žrádlo, dvakrát, pitlík čaje, dobře, super, Hamánek, prošli Hamánek 2 roky, přesní dávka, teďka to tam dal, předtím tam vylil vodu, pěkný. Krásný. Ananasové kousky. Vodu vylil. Prostě tam vylil vodu takhle a lil to tam celý. Ach jo, bože. Teď už to vypadá hrozně. No, další. Přidej tam ještě energiák, přidej ho tam. Přidej tam třeba majonézu ještě. Z další přižrádlo, aby toho psího žrádla tam nebylo málo. Mlíko, krásný. Jo, kus citronu, aby toho nebyla škoda, toho citronu nakapanýho. Tak tam hodí celý kus. Dobrou chuť, Denny. OK, jdeme na to. Jdem to vypít, prej. Бас колбасит соло, колбасер по пояс голый. Co to je, vole? Hej, kolik tam je těch přísad? Tady 20? 15. 15 věcí, jo. Teď to smrdí, ty vole, jak moje... Hej, tohle video nám zablokuje, tak... Už se navaluje z toho, kálo. Hej, proč dělám takovýhle content? Ty vole. Hej, co v tom je? Vy jste tam dali vodu z hajzlu. Za záchod. Ne. Chcanky ne. Jsem si ulízl, kámo. Já jsem si jen to ulízl. Ne, že v tom je, fakt stopni to. Jdem na to. Fuj, tohle to vole, si tady vole neodhodni to, fuj, lajka má takové. Tam jsou kousky nějaký, je... Ty
ty vole, to... Tam jsou zv... Netuč to. Je... Ej, fuj, kuci. Jaký z toho máš pocit? Je zlé. Brečíš? Já bych dal ještě aspoň dva loky. Dej se ještě. Ještě mám dát. Jo. Já už nemůžu. Pojď dát ještě dva. Jeden. Pro lidi, pojď dva pro lidi. Smíchy to s tou vodou. Pojď pro lidi. Smrdí, vole, to je. V tom jsou kousky citronu, vole, kurka. To je kurka citronu. To na mě zablokuje to video. Pojď to polknout. Smrdí to jak hovno, vole. Jakkoliv už zbychaný hovna lidé. Hej, co jste tam dali, to není prdel, vole. Dali, dej. Hej, stopí to.